Kvalita se dá změřit, nahmatat a vypočítat. Na tisícinu milimetru přesně. Dá se nasimulovat. Horko, voda a sůl mění dny na léta. A léta jsou měřítkem našich nároků. Kvalita se dá prověřit až na hranici maximální zátěže. Měřítko pro naše výrobky je však jedno jediné. Každodenní práce v kuchyni. A ta je tvrdý oříšek. Odolnost. Dobrodružství. Boj se silami a živly. Když každý pohyb musí sedět, když každá maličkost odlišuje, Bloom je tu. Pro tuhle úžasnou chvíli. Pro pochopení potřeb lidí sledujeme tyto chvíle po celém světě a analyzujeme, jak pracovní postupy vylepšit. Jednou rukou, nebo jen jedním prstem, zatlačit, nebo zlehka ťuknout. My víme, v čem je rozdíl. Inovace a kvalita není jen výsledek, ale také permanentní vývoj. Protože již ve vývoji tvoříme kvalitu, pro každý výrobek je mu vlastní. Žádné namátkové zkoušky. My testujeme na 100%. Skutečná kvalita nekončí, jen se zdokonaluje. Také díky našim mladým, které si už léta vzděláváme sami. Výrobky firmy Bloom projdou bezpočtem rukou. Jsou na cestě tisíce kilometrů. Vystavené útrapám. Je dobré vědět, že už jsou prověřené. Za extrémních podmínek. Je úplně jedno, jak náročnou cestu mají za sebou. V třeskutém mrazu nebo spalujícím žáru. Není to na nich znát. Kvalita firmy Bloom není samozřejmost. Nýbrž výsledek spousty práce. Ani jeden krok nesmíme zanedbat. V Rakousku a v celém světě se z naší lásky k detailu rodí dechberoucí kvalita. Složité postupy vedou k jednoduchým řešením. Není pochyb, my víme, co znamená kvalita. Ten dobrý pocit z výborně odvedené práce.